to druhé sloce, co jste nepostřehli. Takže vy všichni jste tady triálový šílenci a bychom za to rádi, protože jste nás přišli podpořit, přišli jste se na nás podívat. A my vám za to moc krát děkujeme, že rádi byli jste v takovém hojném počtu. Co se bude dít teďka, podle toho, že jste 14 minut, tak to bude.